where there's a will, well, there's a way. And nowhere has that fact been better demonstrated over the years than here at Interlagos. Remember Senna winning while fighting a gearbox that was jammed in sixth? Five Drivers' Championship deciders in a row between 2005 and 2009. And of course, the passionate Brazilian fans packing the grandstands to capacity every year. And they're not about to stop now. It's an unusual anti-clockwise race here at Interlagos, where the Sao Paulo locals are packed into the grandstands at each of the 15 corners around this classic 2.7-mile circuit. Two very fast sections bookend the famous and highly technical Sector 2, where getting a good run out of Junsao into one of the two DRS zones will be the key to any overtaking prospects today. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Hülkenberg, Esteban Ocon, and Alonso, Ricciardo, Stroll, Bottas, and Sergio Perez. Leclerc, Sirotkin, Marcus Ericsson, and Gasly, and McLaren. Sainz, they've taken a grid penalty. Romain Grosjean and Kevin Magnussen. Raikkonen and Brendan Hartley rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Jedeme před poslední závod třetí sezóny mé kariéry, startuji z 15. místa v kvalifikaci nejpomalejší, protože pršelo, nejenom protože pršelo, ale na 15. místo jsem se posunul díky penalizacím mnoha soupeřů. A tady asi se může rozhodnout o obou titulech mistra světa. Ricciardo je k tomu blízko. Ricciardo má bodů 310, Sebastian Vettel 274. Pokud chce Vettel oddálit boj o titul až do posledního závodu sezóny. 274. Vítězství se uděluje 25, jde už o 50 bodů. Tak to vy spočítáte nějak lépe než já. Tady mi stačí to jet před Vettlem. No, zase tlačí něco, jak bývá v první zvláště s Rickem. Tady to by asi Braden Hartley. Mě poslal směrem ke Kevinu Magnussenovi. A to na to si teda. Tady jde startovat. Asi nějakých 36 bodů rozdílu. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Teď tačnice. Kolize s Romanem Grosjeanem. No.
tak přes jeho dva křídlo a snad na třetí pokus toho všechno vyjde. Reakce. A tady už tentokrát použiju flashback. To bylo jak do výstřelu. Porování za kulisy s Pierrem Gaslym. Cenová esíčka. Naši kolize s Gaslym. Tady před mnou Sergej Sirkin a Marcus Ericsson. Kde jsem živý, jak než oni. Are you okay? That was a tak a strhla jsem měla ty stady. Ve čtvrté zatáčce. Brzy dostávám před Marcusa Ericssona, využiju toho také Pierre Gasly a Carlos Sainz, který jsem spal na místo 16. Souboji se dostávám definitivně před Sergeje Sirotkina. Max Verstappen za nejtěžší kolo závodu a Sirotkin se opět snaží dostat přede mě, což se mu povedlo. Ale Sirotkin, co to vyváděl? Tak to je Sirotkin to natkal. Tady měním stopu. My se střepneme se Sergejem Sirotkinem. A on mě roztočí. Tímto Sandy jsme se prokřížili. A tračivé limity. Já mám nějak mírně poškozené přední křídlo a sám nevím jak. Agresivní brzdy. A má docela překonatelná křídla. Pozor! Leze s Gaslym, co se stalo? Sirotkin chtěl zaútočit. Ty, tam je to bude zase lepší, tady už měl stopu. A já tam najatáku na... Jera Gaslyho a... Kvalifikaci prošlo tak moc, že jsme pokusy dělali na plně mokrých pneumatikách. První a druhé tréninku bylo sucho. Sebastian Vettel
vypadá to, kde je Daniel Ricciardo? Race officials have enabled DRS. DRS is now available. Tak co se stalo? Tady Sirotkin. Já jsem si zavěsil za něj. Ty vole, já tady, kámo, já tady názvedl takovým způsobem Pierre Gaslyho. Ale když bude o jednoho soupeře mít. A teď brzdit, brzdit. Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive... No to leží. Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Pozvětí nastavit a Pierre Gasly neskutečným způsobem velkou havárií vypadává z závodu. Tak safety, virtuální safety car. Slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Oh, is that it? Goes it fast? Green flag. Brilliant. Nice move. Ale za mnou už se jsme dopředu, kámo, Sainz, sakra! Are you alright? Engine off, engine off. You're now in P13. 13. 13. místo. Ale dopředu se... Takhle drzým způsobem se dostat. Be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Cože? No jo. Tak ale Sirotkin mi ujíždí. A tady opět budou využívat slipstream z mého vozu. Jak Carlos Sainz, tak taky Kimi Raikkonen. Vítají trosky. We're trailing our teammate by 5.8 seconds. Opět trsný manévr, obraný, ale teď opět Kimi Raikkonen. Okay. Já byl pravý Mikoli mimo tráč. Tak ale to bude přede mě, já si tady bych je změnil stopu, ale na Raikkonen utačí Carlos Sainz. Či tady. Zavodit se vším vozem, Ericsson! Check your MFD for a new strategy option. Copy. Ne.
kdyby nastal reálný safety car, tak zajedu do boxu a nechám si opravit přední křídlo. Jasně, tam high. A Raikkonen jede do boxu. We're approaching the pit window. You'll be on the softs. A je tam taky Carlos Sainz. Zamocná skupinka je stůl Marcus Ericsson, Romain Grosjean, Kevin Magnussen a Brendan Hartley. A už si zajde do boxu něco dřív. Kevin Magnussen je takhle asertivní způsobem doslova do písmene. Pozor, Ericsson Grosjean. Teď to z křízy vyrovnané. Overtake. A pak Ericsson jde zpátky přede mě. A já to zkusím risknout, aby mi neoplouvali přední křídlo. Taky Romain Grosjean. Tak přece jen se měním přední křídlo. Go, go, go. Já jsem se Romainem Grosjeanem. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. No. Tak padá za dvojící Raikkonen Sainz. Tady teda pro ní vedoucí skupinka je v bocech. A
aspoň tu křivinu, možná se nám se teďka dostanu. Our gap behind is 2.4 seconds. Mám to se nevedle mě. Normálně ještě studené kromatky a já se tak dostávám před Kevina Magnusena. A za mnou bojí oba dva hásy. Tak se Kevin Magnusen udržel před svým francouzským kolegou. Začnou elementy, no jo, no jo. Fernando Alonso v boxech, stejně jako většina dalších jezdců. V boxech taky Brandon Hartley a Marcus Ericsson. Ty už vyjíždí. Ericsson is stopping now. A tady dvojice si se pochopně dostala přede mě. A to se mě už trochu sjel. Ale hlasy na mě získávají půl vteřiny, navíc tady byla tu druhou otáčku. A už jsou za mnou. Takže to není tak daleko, ale Magnusen se přitahuje. A vypadá to, že do mě narazil. Bez DLSka se chtěl spát dopředu. Jsou se mnou nalepení. No a hlasy se teď dostávají díky té nesku přede mě. To si děláš jasně. Dva na jednou a lehký kontakt mezi týmovými kolegy od Haasu. Ale... Dobrané křídlo DRS dělá tady divy.
let's use some of this energy. Increase the ERS deployment. Jasně. Super. Teď jsou... asi... trochu dál. Ale už se dotahuji oba dva vlastku. Na jak se mi ujel. Na rozdíl 7,5 deseti sekundy. Ale mám na pistol a druhý kontakt mezi mnou a myslím, že Romain Grosjean nevyužil toho Kevin Magnuse. Ale přijde to nijak v zásadě neskytalo. Asi mi něco vzdálili. Oba dva opět vede sebe. Tak to mě bylo zádeče. A opět na brzdy. Se vracím na 17. místo. To je opravdu plnit dvě třetiny sezóny. To bylo docela fajn. Ale poslední třetina, teda z výjimkou Ruska, kde jsem bodoval, žádná sláva. Ale jinak celkově 3 vítězství v sezóně. Bude mou povinností vytáhnout McLaren zpátky na vrchol. Takže konečně s Romainem Grosjeanem. Byl i s kontaktem. Was a big one. Confirm you're okay, please. Tak. Stopne za ní křídlo. Já se zase na brzdě vrací.
se lidi tomu nemaktou. Že jak tady meč ještě z kouboje, tak nás dojel Max Verstappen. Tady za chvíli najede do posledního kola. Když je na vlante hlasu už... Je to všechno modré! Protože mi tráčí mých limitů a... Are you alright? Engine off. Tak. Engine off. A všeměčně jsme na sračku. Ukážeme si tentokrát. Ale tady jenom Engrosjean si ulomil všechny čídlo. A tady přijel tráčové limity. Na tady se dobal Kevin Magnussen, oba dva tady! Magnussen se chtěl taky dostat dopředu. No a už se to tady stalo. Všichni tři. Vrátí to tyhle, když jsem přijít. That move was reckless. We're lucky not to have been penalized. Ale podívejte se, už nás dojel Max Verstappen. Tady si jede pro vítězství. A bude asi společně se svým parťákem Danielem Ricciardem. Jak mi to je hezký. Já se tady budu docela nešikovným způsobem. There's only one lap of fuel remaining. Ale bohužel na jedno kolo. In front is 19.4 seconds. Ještě Magnussen se blíží, Magnussen se blíží! Tak. Sorry about that, I guess they can't all go to plan. Bring her in, we'll go over what happened in the debrief. Tak, blázne z Brazílii! Rozhodl Tarryho! Daniel Ricciardovi jako mistrovi světa! Po druhé! Daniel Ricciardo obhájil titul! A myslím, že Red Bull také získal pohár konstruktérů! Představí vítěz závodu! Mě a us. Tires, but at the end of it all, if you want to win, you need a package that's got the speed over everyone else. Takže jsem se chtěl pézit, mimochodem viděli jste také druhého Sebastiana Vettela, třetího Lewise Hamiltona. Na nic se nebude ukazovat Bernard, protože tady je mistr světa. Po druhé. Daniel Ricciardo teďka tady slaví. A myslím, že oslavy budou veliké, protože Red Bull má taky konstruktérů. Velká radost. And now let's take a look at the driver standings. Well, that result also seals the world's driver's title. Congratulations to our winner. Here's the man who comes to sit down. Fernando Alonso, Benetton. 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 Fernando
Jean Carlos Sainz, Brandon Hartley, Marcus Ericsson a Ernesto Mustakal. Jedno kolo ztráty. Se jeví závody dojem. Takže u vás kružní pohled. A pohledu žádné změny. Ovšem pozor. Max Verstappen má že teoretickou šanci. Místo. To už ale ten závod musel vyhrát. A Vettel. 8. 7. nebo hůře. No. Myslím, že pokud nezazážíme v Abu Dhabi, tak zůstaneme asi sedmý. Definitivně Vettel Rosso, ale zaubrá Haas. 30 bodů, ale... Nikdy nevíte, co se ve světě Formule nastane. Možná nastane double zub, nebo double Haasu. To je takový počet bodů, aby... ...tým podařil dostat se před nás. Red Bull už má prakticky pojištěné druhé místo. První místo pro konstruktéru, Ferrari na místě druhé. Vlastně ještě bude hájet třetí příčku před Mercedesem. Williams se posunul před Renault. Jeden bod rozdíl mezi nimi. Good day today. Tell us about it from your perspective. Perspective, eh? It looks like your arrival is schooling you a bit. Každý jezdec má svůj vlastní styl. Já si dělám, že je také výjimečný. Tohle nám nepřidalo nic. Do you have any comments about the collisions? Nemám. Nemám komentáře o kolizích. Well, thanks anyway. No Alonso je už přeskočil v té rivalitě. Asi 7.26. Že se rozhodne v Abu Dhabi. To čestné. Zajímalo mě, co se stane, když to skončí remízou. 9.39 bodů. Vyvojeno pokles. Právky. Také spárky do třídy ruky. Commiserations on that result. It's been a tough weekend. We've received invitations to new historic events. No jo. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. Expansion také týmový cíl. V trénincích to zas tak žádný problém nebyl. I recommend we could go for something like this. This would be an upgrade. Výkonnosti do aerodynamiky, který jsme na tom neskutečně špatně. No, v šasí. Také hrůza. No i v motoru jsme se propadali. A teď máme aspoň pátý nejlepší motor. No, hovorám minulé tenhle ten upgrade, nebo tenhle ten. Ale já přešel na tenhle ten upgrade, protože je to větví. Já už pak už nebude co upgradeovat. Říkám, že odejdu. Od McLarenu. Když jsi challenge a časovka. Myslím, že to si to pořád všechno, co se mě opakuje. Ale víte co, já se s vámi pro to za chvíli rozhodčím a zatím...